Krásné ráno, krásný celý den. Dneska máme 8.12.2022 a otevřeme si již 8. políčko našeho adventního kalendáře. Takhle máme taštičku a v dnešním videu to bude takový trošku udělej si sám. Protože spousta lidí se mě ptá, jestli by si takového plyšáčka mohli vyrobit sami. A já říkám, ano, mohli, buď si ho upletete sami, a nebo si ukážeme, jak na něj trošku rychleji. V balíčku dostanete výplň, takovýhle malý klubíčko na dodělání, pak dostanete ta výplně všude. Takovýhle kousek úpletu a jehlu, očka a nosánek. Já vám ukážu, jak si takového plyšáčka vyrobit a potom dostanete dárkem úplně jiného s jinou barvou, kterého si doma vyrobíte. Je to úplně jednoduché, tak pojďme na to. Nejdřív si vezmeme tu výplň a pořádně si našeho plyšáčka vycpeme. Samozřejmě výplň budu zkoušet dřív, než vám to pošlu, aby se třeba nestalo, že budete mít plyšáčka málo vycpanýho. Protože nikdy to neodhadnete. Vidíte, teď třeba jsem tady ukázala kousek a mám málo té výplně. Takže tam ještě přidáme. Tak, to by mohlo stačit. Pořádně upichujeme. Vezmeme si nůžky, které nebudou teda součástí balení, ale určitě každý má nůžky doma. A ustříhneme si metr té příze. Navlečeme ji do té jehly plastové, která bude součástí balení. A jednoduše provlíkneme okama tady, těma původníma. Ještě jsem zapomněla říct, že součástí balení bude i tahle čepička, kterou potom dáte plyšáčkovi a dá se sundat, nebo si můžete přišít napevno. Já mám ráda, když se dá sundat a děti si s tím pohrají sami. Tak, teď si ustřihneme zase další kus. Třeba takhle stačí. Naznačíme si asi tak, kde bychom chtěli hlavičku. Obtočíme kolem dokola. Tohle necháme ještě volné, ano. Otočíme kolem dokola a uděláme 2 až 3 uzly. Samozřejmě je lepší, když vám to někdo podrží, protože se to dělá lépe. Já bohužel tady mám jenom pejska, takže mi to nemůže podržet. Čepička se může taky lišit v barvě, jo? Takže se nelekněte, že bych vám poslala něco jiného. Toto je jenom na ukázku, já nikdy nemám stejnou vlnu, protože já se snažím jí dopotřebovat koupit si jinou, takže takhle. Teď si vezmete nosánek, který má takhle klip. Strčíte nosánek tam, kam si asi myslíte, že tady by měl být čumáček. Tak tam strčím nosánek. A zacvaknete. Takhle si to povodhrnete a zacvaknete.
Moc na to netlačte, protože byste si to mohli přiskřípnout i s tou vlnou a čumáček je hotový. No a teď můžeme přikročit k tomu, že hlavičku zavřeme. To znamená, že jak nám tady trčí dvě ty nitě, tak pořádně utáhneme. Uděláme 2 až 3 uzlíky. 1. Můžete klidně i víc, když si nevěříte, že to bude držet, tak můžete klidně i víc uzlíků. 1. Niť nebo tu vlnu si dáme zase do té jehly, dáme si tam oba ty konce. Takhle. Tady tím provlečeme a dojedeme až tady k té šále a vypíchneme. Vůbec se toho nebojte. No, ale víte, jak to je. Chcete to ukázat na kameru, ale nedaří se to. Tak. Opět uděláme, jo, a trošku to poupravíme, jo. Tak, aby prostě se nám to líbilo, tak, jak to potřebujeme. A uděláme zase 2 až 3 uzly a ustříhneme. 1, 2. Tři. A ustříhneme. Tak, teď máme plišáčka takhle hotovýho. Tady ten konec, co nám visí, tak zatlačíme dovnitř. Nasadíme čepičku. To je důležité, aby jsme věděli, kam přijdou očička, takže takhle. A vezmeme si jehlu z nití, to vám posílat nebudu, to určitě doma maminka v šití taky má. A přišijeme očička, provlečeme očička, tady jsou takové dvě dírky. Tak to takhle navlíkneme na tu jehlu. A ono mi to nepůjde ukázat na kameru, ale maminka určitě bude vědět. Nebo když si to koupí někdo dospělý. A přišijeme očička, já doporučuji nejlépe 3 tahama. Prošítama zpátky. A naposled píchneme jakoby vedle toho očička a propíchneme o kousek dál. A uděláme 2. očičko. Tím si zafixujeme i to první. Nastavíme si ho tak, jak potřebujeme. A opět ho hezky přišijeme. Stejným způsobem zase 2 až 3 tahy. Ale bacha, ať se vám nestane to, co mě teď se tam... Dobře. Jsem chytila za nůžky na stole, už to bylo. Tak. Toto bude trošku delší video, ale ne zase tak dlouhý. Potom, kdo toho plišáčka v komentářích vyhraje,
tak si může pustit tady to video, aby věděl, jak si ho dodělat, nebo prostě může. Tak. A teď píchneme pod to očko a vypíchneme tady. Takže píchneme pod to očko. Teď musíte hodně zatlačit, protože by vám ta jehla mohla zajet. Toto radši, ať vám udělá maminka, protože ta jehla, tahle není nekouše, jak se říká, a tahle kouše. No a teď tady, jak máme tu šáličku, tak plišáčka uděláme 2 až 3 uzly. Takže 1, 2, já udělám ještě 4. Tak. A bacha, nekončíme, propíchneme zase skrz a vyjedeme na druhé straně. A ustříhneme. Tak, máme to zafixované. No a teď už zbývá jediná věc. Ustříhneme si zase další kousek, metr, asi tak. Tak si ustříhneme. Navlečeme do jehly. A provlečeme. Tady zapíchneme, pojedeme skrz a vypíchneme tady. Nikdy, prosím, nejeďte tak, že byste píchli a vypíchli tady. Opravdu to jeďte takhle, protože to budete mít takový hezčí. Takže si, to je místo rukou, jo? Takže si klidně tady. Ono je to složitější, ale jde to. Jak se říká, jde to, ale dře to. Tak, vyndáme jehlu, máme jakoby zapíchnuto. Vyndáme jehlu. Tak, dáme si to takhle, ty dvě, a ustříhneme asi tady. Prostě zase, aby to byl tak ten metr, a tenhle zbytek vyhodíme. Součástí balení budete mít i tyhle korálky, takže si tady do toho navlečete korálky, ale bacha, jde to blbě, takže doporučuji, pokud nemáte nějaký šperhák, vzít si tu jehlu a tou jehlou to tam dát. Nebo nůžkama, protože to opravdu... Ono to půjde i tou plastovou, ale... Bude to trošku složitější. Tak. Na konci uděláme uzel. Klidně 2. To je proto, aby se nám nerozjeli ten korálek, ale ta vlna je tak tlustá, že se nerozjede. A to samé uděláme s druhou stranou. Nacpeme tam tu vlnu do toho korálku. Tak,
to šlo rychleji. Uděláme dva uzlíky. A plišáček bude hotový. Tak. A teď, co jiné zbývá, tak buď se na tom děti můžou učit, jak se zavazují kaničky, anebo prostě si to jednou takhle zavážou jako kaničky a plišáček je hotový. Pokud budete chtít a budete mít nějakou vlnu přebytečnou nebo něco, tak mu můžete klidně udělat i šálku, že prostě mu vytvoříte šálu. Ale nemusíte, ale můžete. Bude to takový roztomilejší. Tak, toto je celý plišáček. Já doufám, že se vám líbil. Čepička je trošku menší, takže čepičku tu jsem tady vzala jinému plišáčkovi na ukázku, protože jsem zapomněla, se přiznám, ušít. Ale takovou podobnou ode mě dostanete samozřejmě tak, aby na toho plišáčka šla, nemuseli jste to tam rvát. A já se budu těšit na vás v komentářích a budu se těšit na toho, kdo tohle vyhraje. V 7 hodin večer napíšu pod nějaký komentář, gratuluji, vyhráváte. A vy se mi potom ozvěte do Messengeru, pošlete mi adresu a já vám tento milý dáreček pošlu. Tak se budu těšit a mějte se hezky, pa.